Jak by měl podle vás vypadat ředitel školy 21. století? Především by to neměl být úředník. Především by to měl být ten, kdo rozdmíchává pedagogický proces v té škole. Kdo je, jak už se trochu frázovitě říká, lídrem pedagogického procesu. Jehož dveře ředitelny jsou otevřeny neustále. Ředitel školy by měl být ten, kdo komunikuje jak s učiteli, tak s rodiči, tak s žáky, který povzbuzuje svůj tým a dokáže vyřešit jakýkoliv problém. Měl by to být člověk, který není zavalen administrativou, ale používá moderní technologické nástroje k tomu, aby řídil školu efektivně a jednoduše.